Byla spíše VRCčková. Konečným efektu to nemělo žádný velký rozdíl na časech. Měli jsme spoustu aut prašících před sebou, spoustu jsme jich předjeli, bylo pár pěkných brodů, takže jsme se snažili jako držet co nejvyšší tempo, aby jsme byli včas v cíli a zase stáhli nějaké minutky, které jsme minulou etapu nazbírali. Pero lindo, pero lindo. Strašně moc prskáš. Bueno, el hombre no se mueve, de su Dios, me parece que nada. Mechanici v podstatě naši ty jedou takřka non-stop. Zítra nás čeká další dlouhý přejezd, ale prostě takový Dakar je, ten spánek tady moc není, takže prostě nedá se nic dělat.
budeme bojovat tak, aby jsme najeli ještě něco na toho, co je před náma, protože Dakar nekončí, je to maratonská soutěž a budeme bojovat do posledního dechu. Fokni to, nafokni to, co s tím děláš, vyfoukni gumu. My jsme měli utržený kord a mě to podlítalo potom, že po těch cestách, vole, a... Já to si chytil za nějaký šifr? Ne, utrhl se normálně.